Jan Kraus mě v minulosti pozval několikrát, ale já jsem bohužel pořád lítal po světě a nikdy nám to nevyšlo, tak jsem velmi rád, že nám to konečně vyšlo, protože si ho vážím a on je taky ajťák jako já a strašně moc se na to těším. Ne, představu nemám, ale odpovědi jsou předem připraveny. No, v podstatě, jak vidí vlastně ten bod singularity. Bod singularity je to, kdy vlastně technologie předstihnou lidstvo. Jak to vidí on, jo? Jako futurologové říkají, že to bude 2050. Já si nemyslím, že to bude tak rychle, ale zajímalo by mě, jak on, ajťák starý, vlastně on začínal taky se Sinclairem jako já, tak jak to vidí. Cítím se skvěle, já jsem plnej energie a čím víc tady bude lidí, tak ty lidi mě umějí dobře nakopnout.